Dobrý den. Vítejte u nás. Já jsem Petra. Ahoj, určitě jo, já jsem tak, Emanuel. Ježiš, prosím. To jsem Emanuel, nemusel. Ahoj. Ahoj, já jsem Barunka. Ní, a ty budeš Emanuelek, víš? Emanek. Je, z toho nic jste vůbec nemuseli. Kde pa je moje manželka? V Chomutově. Fú. No, ale má podobného skoro partnera, no, jako seš ty. Jo. Tak pojďte se slíknout, ručičky, jak to děláváte? Trošku ukřičený, ale jo, to nějak zvládnem, si myslím. Čekala jsem nějakého vyššího chlapa. On je docela zaprdlej, no. Manažer, no. Čistá žena, ví, co chce, si myslím, že to bude v pohodě. Ne, nebudu tady ani přes den. Nikdo ji nedrží. A pak začnu já mluvit, co bylo skutečnou realitou. Jakou skutečnou realitou, tak mluvím. Co si se ty změnila, že ráno si se zbudila, si měla abstrakt a už si začala na mě kamery chůbičky? Jaký abstrakt, co to tady meleš? Chůbičky dávám a to, chůbičky kujovky. Ty jsi se probrala z druhý den ráno, že rozebíjám nepráky, ne? No a tak to nebylo. Ano, nezbudila jsi se ráno, že rozebíjám nepráky. Nezbíj. Já tak mluvím, bohužel. No, mě už vlastně hlava se. Tak úchytně nádherná. Nemůžu už z něj, ve všem lžeš. No přáně. Nemáš práci, ty jsi manažer, nemáš brigády, nic. A na co bych měl chodit? Na co? No, já mám tebe ukazovat smlouvu. Já když si ukážu šuplík z penězba, tak mi plazneš jazyk. Jasně, tak proč platím nákupy já? Já. Ty si kupuješ svoje nákupy? Jo, moje nákupy. Aha. Jo, ty si kupuješ, co ty chceš jíst, ne? Jo. Ne? No jasně. Snad já nepůjdu teď, že ty máš chuť na ananás, tak snad já ti ho nebudu koupit ten ananás. Ale já vařím pro děti, že jo, pro vás. Ty tam je salám. Už tam není salám. Už tam není? No tak řeknu, Evi, není salám, není to, jdu se jdu nakoupit, jak to dělá Evina? Teď jsem ti řekla, že jdu nakoupit na oběd, teď jsem ti řekla, že jdu koupit svačinu. Ne? Řekla, ne? Ty jsem si zavzla. Nesouhlasím s ním, s ničím, že ho nemůžu poslouchat ani hlavně.